pátek 15. září proběhla v litoměřické dílně ručního papíru vernisáž výstavy s názvem Sochy z porcelánu ve věži. Umělkyně, která je autorkou vystavovaných děl, se jmenuje Sylvia Kléde a pochází ze saského města Míšeň. Vernisáž hudebně doprovodil klarinetový kvartet pod vedením Jany Antulčikové. Takže my jsme dneska zahájili výstavu sochařky z Míšně, paní Sylvie Kléde, se kterou jsme se potkali v rámci partnerských měst a našich spolků. A my jako dílna, protože už jsme tady 15. rok, je to úplně k neuvěření, hledáme nové cesty, hledáme zase, co by mohlo nás vzájemně obohatit. Protože setkávání na poli umění je vždycky zajímavé. Paní Sylvie Kléde je vyučená porcelánová designérka, pak vystudovala vysokou školu a vlastně se zabývala celý život porcelánem. A od roku 2012 se rozhodla jakoby jít na volnou dráhu. Tudíž vlastně k Míšni porcelán patří, takže to, jako kdyby to bylo samozřejmé. No a našla pro sebe takovou výrazovou formu a je to lidská postava. Pokud chcete výstavu navštívit, máte možnost tak učinit až do 31. října. Více informací najdete na www.ručnipapír.com.